Takže Martin papá. Losos nebo co to je? Štika? A je to dobrý? Tak to je fajn. Natočíme jídlo. Píbečko, štika, Martin. Ham, ham. Dobrý? Horký, že? Jo. Ham? Je to dobrý. Jo. Nepovídej. Zepšová kotleta. Až na tu zelenou. Mňam, dej, to jsem láska. Ty? Ne. A co ti nedám, jenom hranolku? Jo. Já takový masaž dáme, jo. Tak to jo. Nezvíde. Ne jo. To je škoda, no. Já ti trošku neznám. Jo. Tak jo, no. Trošku hranolek, no.